Dobrý den, vážení diváci YouTube kanálu Krátce ze zoo. Opět vás zdravím ze zasněžené zoologické zahrady a dneska se společně již po druhé vypravíme za kopytníky v horní části zoologické zahrady. Jako první si dnes představíme sambary. Sambarové vypadají zavalitě, což způsobují jejich krátké nohy. Samci mají parohy ve tvaru liry, které váží až 2,5 kg. Obě pohlaví mají hrubou šedohnědou srst, která je na břiše světlejší. Mláďata po narození postrádají skvrny charakteristické pro ostatní druhy jelenů. Tento druh je také charakteristický velkýma ušima. Domovinou sambara ostrovního není jen Timor, ale většina ostrovů v jihozápadní Asii od Malajzie po Nový Zéland. Zdržuje se spíše na okrajích lesů nebo v lesnaté savaně, případně na plantážích. Souvislému lesu se vyhýbá. Sambarové ostrovní jsou převážně noční zvířata, ale mohou se pást během dne, ale při největším žáru se ukrývají do lesa. Podobně jako ostatní příbuzné druhy používají ke komunikaci pachové značky a zvukové projevy v období rozmnožování. Samci jsou mezi sebou navzájem agresivní a i se samicemi žijí během většiny roku odděleně. Po 8měsíční březosti samice porodí 1 až 2 mláďata. Sambarové se živí trávou a listím nebo spadlým ovocem. Mezi přirozené nepřátele patří krokodýly, krajty a varan komodský. Na ostrově Komodo tvoří sambarové důležitou část potravy varanů. Jako další si představíme nahury. Nahur modrý je druh divoké kozy, vyskytující se v horách střední Asie. Živí se trávou, lišejníky, bylinami, mechem a další rostlinnou stravou. V mnoha regionech je nahur nejoblíbenější kořistí irbisa. Samci nahurů jsou až o třetinu větší než samice a mají i mohutnější rohy, dlouhé až 80 cm. České druhové jméno dostal podle zbarvení, které slouží ve skalách jako maskování. Před predátory dokáže rychle prchat i po příkrých srázech a skalnatých římsách. Samice spolu s mláďaty tvoří stáda o velikosti 5 až 18 zvířat. Ve výjimečných případech mohou být stáda i větší. Mimo období páření samci žijí samostatně. Mladí samci žijí ve skupinách. V období říje jsou samci vůči sobě velmi agresivní. Bojují mezi sebou a snaží se dostat pod kontrolu stádo. Páření probíhá obvykle od října do ledna a samice je potom březí asi 160 dní. Obvykle se jí narodí jen jedno mládě, ale mohou se vyskytnout i dvojčata. V Zoo Praha jsou nahuři chováni od roku 2015 v expozičním celku Severský les. V roce 2017 se podařil pražský prvoodchov. A jako další si představíme jeleny bělohubé. Jeleni bělohubí patří k největším druhům jelenů, přičemž samci jsou výrazně mohutnější než samice. Parohy jsou dlouhé až 110 cm a mohou vážit až 4 kg.
Tito horští jeleni jsou velmi dobře přizpůsobení životu v drsných horských podmínkách. Poměrně široká kopita jim umožňují snadný pohyb na příkrých svazích, širokými nozdrami nadechují větší množství vzduchu, který je chudý na kyslík. Další adaptací na život v řídkém vzduchu jsou červené krvinky, které jsou menší a početnější než u podobně velkých zvířat z nížin. Hustá srst je dokonale izoluje před chladem. Jeleni bělohubí jsou aktivní hlavně za soumraku, žijí ve stádech po nejméně 10 jedincích, přičemž mimo dobu rozmnožování jsou samci a samice odděleni. V minulosti decimoval stáda jelenů bělohubých především lov pro maso, paroží a další orgány využívané v čínské tradiční medicíně. Od roku 1989 je však lov zakázán a na dodržování zákona se dnes přísně dohlíží. Pytláctví je proto na ústupu. Nadále je ale velkým problémem konkurence domácích zvířat, jaků, ovcí nebo třeba koz. Ty vypásají louky a tím je znehodnocují. Tento vzácný jelen je endemitem tibetské plošiny. Žije v nadmořských výškách od 3500 do 5100 metrů nad mořem. A od jelenů bělohubých se s vámi dnes loučím. Budu se těšit při některé z dalších procházek po zoologické zahradě a přeji vám krásný den.